díle si připravíme marockou specialitu. To je kuskus s hruškama. Ale jelikož naše jazyčky jsou trošku masnější, my si ho trošku vylepšíme a přidáme si do něj kuřecí maso. Takže budeme potřebovat kuskus. Ten se připravuje tak, je to vlastně semolinová těstovina a kuskus se připravuje tak, že prostě na jeden díl kuskusu, což je v našem případě jedna nabíračka, na jeden díl kuskusu přidáme 2 díly vývaru. Dobrýho, drůbežího, hovězího vývaru. Takže jedna nabíračka, druhá. Necháme zhruba 5 až 10 minut, aby se nám kuskus nasáknul pěkně. Dáme si ho stranou. Mezitím si nakrájíme kuřecí maso. Můžete krájet na kostičky, na nohličky, jak se vám to zrovna líbí. Tak, rozpálíme si pánev. Dáme olikový olej. Maso si trošku osolíme. Pracujeme na tu sůl takhle. Takže pánev máme rozpálenou. Dáme na ní kuřecí maso. A opékáme. Mezitím si nakrájíme olopanou hrušku, zhruba tak 2 kusy. Je dobrý vybrat takový sladký měkoučky hrušky, ne žádný tvrdý. Trošku nám to trská, ale to se nedá nic dělat. Dál budeme potřebovat sýr s modrou plísní. Můžete použít gorgonzolu, nebo v našich českých podmínkách se úplně perfektně hodí niva. Takže to si taky připravíme. Myslím, že teď už můžeme dát hrušku. Výborná bude ta chuť, to spojení chuti sladký a slaný. Mám to vyzkoušený z několika receptů a je to naprosto úžasný. Myslím, že i veškerý punchmaker si na tom pochutná. Teď už máme kuskus. Kuskus už je dostatečně nasáklý. Myslím, že bychom vám mohli přidat. Si to promíchneme teďko. Ještě než dáme kuskus teda, tak dáme hrst vlašských ořechů. Tak je trošku natrojíme. Krásně to tady voní, ty hrušky spolu s těma ořechama. Přidáme kuskus. Opět prostě ta příprava je strašně rychlá. Kuskus máte během 5-8 minut měkkej. Maso je taky hned. Teď to jenom necháme trošku vydusit, aby jsme tam neměli tolik té šťávy. Trošku si stáhneme plamen, aby se nám to nepřipalovalo. Pomalinku do toho začneme přidávat ten sýr. Nemusíte ho ani moc sekat, on se stejně částečně rozpustí ten sýr. Solíme trošku, nemusíme moc, ten sýr je slaný. Přidáme trošku pepře.
síra, ty hrušky a spojení s tím kuřecím masem. S tím kuřecím masem si myslím, že to bude naprosto úžasný. Jo, tím to se tady ještě necháme. Si to na chvilku stavneme. A na úplný závěr. Ten původní recept, teda taky tam ta cibulka není, ale já si myslím, že tam nebude vůbec k zahození. Přidáme zelenou jarní cibulku, pořádnou verzi. Vůbec se toho nebojte. A takhle to zasypeme jarní cibulkou. Je to špůl. Všechno promíchneme. Syr se nám krásně roztekl. Myslím, že můžeme podávat. Bude teda pořádná porce, to je tak pro 2 pořádný chlapy. Jenom zlehka rozdobíme. A můžeme podávat dobrou chuť.